Dobrý den, dnes pro vás mám příběh, který jsem našel na internetu, takže upozorňuji, že to není můj vlastní příběh. Jdeme na to. Může jíst osvícená bytost maso? Mám příběh o osvícení a masu a pár otázek pro vás na závěr. Když mi bylo kolem 4 nebo 5 let, něco se mi vědomě stalo. Pamatuji si, že jsem většinu léta trávil na babiččiné farmě. Byla to krásná, velmi stará farma, která se dědila z generaci na generaci. Obklopovali ji krásné třešně, jezero a nikde v dohlednu nebyl žádný další dům. Na této farmě byla přirozeně zvířata. Krávy, prasata, slepice, kachny, kočky, psy a pak tu byla divoká zvířata, žijící kolem farmy. Ryby, krysy, různí ptáci a brouci. Nezacházelo se s nimi jako s dnešními zvířaty na farmách. Byli důležitou součástí farmy a mohli se volně pohybovat. Strážní psi se starali o to, aby byli v bezpečí před ostatními zvířaty a lidmi. Miloval jsem být sám venku a jen se dívat a přemýšlet o všech těch věcech, kterým říkáme náš svět a život. Maličkosti, jako je sledování stezky mravenců, kteří si nesou jídlo domů, by mě fascinovaly celé hodiny. Hluboce jsem se spojil s každým druhem zvířat. Stali jsme se přáteli. Tak moc, že zvířata, se kterými jsem se spřátelil, se za mnou rozběhla a vyskočila mi na klín, když jsem zastavil a sedl si k ním. Kdybych to neudělal, začali by křičet, dokud bych to neprovedl. Byl to krásný pocit, že mě tato malá stvoření, některá z nich jsem sledoval, jak se rodí, tak milují. Když jsem se na ně podíval a držel je, byly tak roztomilé, vzácné a nevinné. Malá křehká koule čistoty. Moje babička neměla čas starat se o nemocná nebo zraněná zvířata, takže jsem se ujistil, že je budu ošetřovat, aby byla zdravá, i když jsem nevěděl, jak to udělat. Instinktivně bych jim nabídl jídlo a vodu a také blízkost, teplo a lásku. Většinou se vzpamatovali. Napadá mě jedno malé kuře. Jeho sourozenci byli všichni bílí, včetně matky. Byl malý, křehký a tmavě popelavě šedý. A kulhal. Matka ho odmítla. Když jsem to viděl, zlomilo mi to srdce. Řekl jsem své babičce, že se o něj postarám. Přes léto jsem s tím kuřetem strávil tolik času, že jsme byli prostě nerozluční. Když uviděl svou bývalou rodinu na druhé straně dvora, hrdě kráčel vedle mě. Malý přeživší. Jednoho dne z něj byl dospělé kuře. Šťastný a nerušený. Zabíral místo na farmě jako všechna ostatní zvířata. Cítil jsem se tak šťastný a hrdý, že jsem mohl pomoci tomuto stvoření. Jednoho dne jsem se poflakoval po farmě, když jsem viděl babi se slepicemi. Proč držela sekeru? Přiblížil jsem se k ní, stál jsem za plotem a podezřívavě se díval. Najednou zvedla sekeru a usekla hlavu jednomu z kuřat. Pamatuji si krev. Pamatuji si tu useknutou hlavu. Pamatuji si, jak se tělo třepotalo, jako by bylo stále živé. Před všemi ostatními kuřaty. Začal jsem křičet. Babi se otočila a uvědomila si, že jsem viděl celé utrpení. Vypadala smutně a omluvně. Pořád jsem brečel a křičel. Myslím, že musela přijít parta lidí a uklidnit mě. Když mi bylo vysvětleno, proč jsem viděl, co jsem viděl, jak se kuře a zvířata stávají potravou na našem stole, proběhl ve mně zásadní zlom. Byla to jedna z nejděsivějších věcí, které jsem si jako dítě uvědomil. Takže jíme naše přátelé? Jíme tato zvířata, o která se staráme? Maso je jejich opovrhované tělo. Fuj. I když jsem nikdy nevěděl o pojmu vegetarián nebo vegan, řekl jsem ten večer u jídelního stolu. Už nebudu jíst maso, protože zvířata jsou moji přátelé. Všichni na mě koukali jako na blázna. Mimochodem bylo to v roce 1995 a moje babička pocházela z chudé rodiny a měla těžký život, takže to pro ní bylo šokující. Ale byl jsem tak oddaný tomu, co jsem považoval za správné. Prostě jsem odmítal jíst cokoliv, co bylo zvíře. Moje rodina se mnohokrát pokoušela propašovat maso do mého jídla v naději, že si toho nevšimnu. Okamžitě jsem ochutnal maso, vyplivl ho a nechápal jsem,
proč se mě snaží oklamat. Byl jsem naštvaný, ale hlavně mě bolelo, že moje zásady nebyly respektovány. Nakonec mou silnou vůli a odhodlání přijali. Bylo to jako obrovská výhra. Když jsem šel do školy, moje máma šla se mnou, aby řekla učitelům, že v mém jídle nebude žádné maso. Rozčilili se. Není to legrační, jak se lidé rozčilují, když chceš být laskavý? Ego jim dává pocit, že jsou méně cení. Tolik lidí je naštvaných kvůli tomu, že nechci zabít a sníst někoho jiného. Je to pro mě docela legrační a bizární věc k přemýšlení. Dnes jsem vegan a je mi 30 let. Byl jsem mnoho let vegetarián, abych to lidem kolem sebe usnadnil. Ale nechtěl jsem už jejich ego chlácholit. Když jsem byl ve 4 letech dítětem, toto dítě ještě nebylo manipulováno a formováno společností. Byl jsem velmi svobodný a myslel jsem za sebe. Moje dětské já už bylo probuzené a vědělo, že své přátelé nejíme. Před měsícem jsem byl na prohlídce a moje tělo je v perfektním stavu, jak po zdravotní, tak po fyzické stránce. Lidé si vždy myslí, že je mi něco málo přes 20 a musím ukazovat průkaz totožnosti, i když moji mladší přátelé nemusí. Moje kůže září. Zvířata mě milují, když mě vidí, protože vím, jak se spojit. Každý večer chodím spát s vědomím, že dělám se v mých silách, abych zmírnil jakoukoliv bolest, která se ve světě děje. Cítím se skvěle každý den, protože díky svým rozhodnutím jsem hrdý na svého ducha a na to, jak daleko jsem se dostal. Doufám, že se k tomu náhledu dostanete. Zeptejte se sami sebe na toto. Myslíte si, že pojídání bolesti a utrpení ostatních vyživí vaše tělo nebo vám prospěje v jakékoliv formě? Myslíte si, že toto zacházení s živými, cítícími bytostmi je láskyplné a soucitné? Nemyslíte si, že by osvícená bytost měla zájem vyživovat své tělo zdravou výživou, jako je čerstvá zelenina, ovoce, ořechy a oleje? Myslíte si, že je pro vás nejlepší jíst rozkládající se mrtvoly? Myslíte si, že být součástí ničení naší planety pojídáním masa zní probuzeně? Opravdu si myslíte, že můžete být osvíceni, když jste si vědomi škod a bolesti, kterou způsobujete, ale odmítáte se změnit kvůli egu? Pokud ego říká, ale já tak miluji chuť slaniny, spíte. Pokud ego říká, potřebuji maso a bílkoviny, abych byl silný a fit, podívejte se na vola, který žere trávu. Je to tuna svalů vyrobená z trávy. Myslíte si, že by osvícená bytost přispěla k jakémukoliv utrpení na světě, pokud by se mu dalo vyhnout? Ne. Takže odpověď je ne. Nemůžete být osvícení a jíst maso. Pokud ano, bylo by to jako mučení. Vůně a chuť se pro vás změní, jakmile opustíte vzor ega. Žehnám vám.